Dobrý den ze zámeckého návrší v Litomyšli. Zdravím všechny, kteří sledujete naše rozhovory. Zámecké návrší a křesťanské církve k sobě vždycky neoddělitelně patřily. Bez nich by pravděpodobně zámecké návrší vůbec nebylo, nebo by vypadalo úplně jinak. I proto si dnes budu povídat s Danielem Kvasničkou, kazatelem a duchovním správcem sboru církve bratrské v Litomyšli. Dobrý den. Dobrý den z nového kostela. Hned na úvod se chci, pane Kvasničko, zeptat, jestli to, co prožíváme, není náhodou už ta apokalypsa. Jak to vidíte? Nezačal už biblický konec světa? To je krásná otázka. Já si myslím, že tak jako naše smrt začíná tím, že jsme se narodili, tak konec světa začal tehdy, když se svět sformoval a ještě jmenovitě ptáte-li se mě jako křesťanského faráře, tak konec světa začal ve chvíli, kdy Kristus Pán přišel na tenhle ten svět, kdy se stal člověkem a obětoval se za nás. To znamená, záleží na tom, jestli se ptáte na tu apokalypsu, anebo tu apokalypsu. Protože ta apokalypsa, kterou chápou spousty lidí a většina, bych řekl, je ten naprosto chaotický děj plný katastrof a hrůz a běd a něčeho, co přijde a někteří se jí bojí a někteří se na ní těší, až jim to ten Bůh nandá. Ale tohle apokalypsu já vůbec neznám, pro mě neexistuje. Moje apokalypsa, tedy ta, která je v Bibli, vůbec to slovo znamená zvednutí opony. A ta zvednutá opona ukazuje, kdo jsem já, kdo jsou ti lidé, a všechny ty příběhy, které apoštol Jan jako reportér uvozuje tím, já jsem to viděl a teď vám to píšu, a já jsem to slyšel a teď vám to píšu, mají povzbudit člověka, který se těší na příchod Ježíše Krista, aby se nebál. To je obsah apokalypsy. Takže ptáte-li se, jestli ta apokalypsa vlastně už začala, tak já říkám, běží. Takže už dávno, dávno probíhá. Dávno probíhá ten krásný děj, který mě má uvést do souvislosti věčnosti, do sebepoznání, do poznání toho, kdo jsou druzí. Jen se podívejte kolem sebe, jak se vyjevuje, kdo jsou ti ostatní a jak se vlastně i vyjevuje, kdo jsem já. A myslím si, že hodně, hodně lidí na to může nahlížet tak, že je to ta taková ta hollywoodská apokalypsa, když se všechno hroutí, určitě ty paralely v hlavě běží. A samozřejmě spoustu lidí samozřejmě vnímá tu biblickou jako tu, kdy padají domy a civilizace se nám hroutí. Každopádně, jak vy vnímáte, že to zatím zvládáme jako společnost, ať už jako komunita vaše církve, nebo jako město, nebo jako stát a jako vlastně celá planeta, protože tenhle ten problém se týká vlastně celé země? Já nejsem překvapen, že některé věci se sesypaly. Já jsem odedávna říkal některým činnostem, některým věcem, za které se velmi platilo, že jsou tvarohové, takže mě to nepřekvapilo. Osobně nejsem nijak vyplašen, já se cítím tak v takovém zvláštním modu. Myslím si, že mým úkolem není hodnotit a myslím si, že to je ještě brzo. Samozřejmě se mi líbí aktivita různá, všeho druhu, dokonce vstřícná aktivita. Líbí se mi vtip, který provází tyto časy, takový ten zvláštní český humor. Na druhou stranu si uvědomuju, jak se vyjevuje, kdo je kdo, právě i v tom v takovém tom modu hrůzy, tedy, že se lidé třeba sebe navzájem dokonce i štítí někteří, nebo jsou na sebe více agresivní, protože mají pocit, že oni jsou ohroženi. Teď nemyslím zdaleka jenom na staré lidi, ale nebo na seniory, ale já myslím třeba i na některé lidi, kterým se zcela pochopitelně musí sesypat i podnikání, najednou budou muset restrukturalizovat úplně všechno. A objevuje se někdy nervozita, agresivita, nepokoj. Takže v tomhletom čase se opravdu zjeví mnohé.
Vy rozhodně nepatříte mezi faráře, kteří sedí jen ve svém kostele, aktivně rozvíjíte litomyšovskou ekumenu, zapojujete se do městských akcí a jste otevřený světu. Aspoň tak, jak vás vnímám. A jaký to je teď být najednou sám v prázdném kostele, do kterého nikdo nechodí? Já tam chodím, abych zaloval kytky a větral, a dokonce jsou tu pohřby. Není to prázdný kostel, protože lidé umírají a je třeba se s nimi rozloučit, pokud to rodiny chtějí. Takže to tak je. Na druhou stranu, ano, je to změna. První pocit byl úlevný. Že najednou se zastavil ten kolotoč všech těch věcí, které mne hnaly dopředu. Na druhou stranu jsem si už předtím uvědomil, že jsou některé věci, které nelze udržet. A jmenovitě ptáte-li se na církve, tak já si prostě dlouhodobě myslím, to ještě dřív, než jsem přišel do Litomyšle, dávno předtím, že taková ta naše modlitebníčková a kostelíčková zbožnost prostě nemůže obstát. A bylo jenom otázkou času, kdy se to někde sesype. To je stejně tak ten můj pohled na ty nejdůležitější věci. Samozřejmě každý má svoje zvyky, ty je třeba ctít, každý má svoje principy a předpisy, to je třeba respektovat. Na druhou stranu jsou věci, které nemůžou žádné předpisy a principy nějakým způsobem omezit. A v tom našem křesťanství je to to, že jsme si bratr bratr, sestra sestra, že můj kalich není můj kalich, ale především Kristův. Můj chleba není můj chleba, ale především Kristův. A když je Kristův, tak je toho bratra, toho bratra, toho bratra i toho bratra. Jsou věci, které se prostě nedají udržet už pod pokličkou. Stejně tak, jako já nemůžu zastavit lidem večeři páně v tom slova smyslu chléb a víno, ale já jim říkám, hele, vy jste to viděli stokrát, jenom za těch pět a něco let, co tu jsem. Jste to stokrát viděli, jak to dělám já, jak to předávám já. No tak to teď předávejte vy a nebojte se. Mně tím nevemete práci, až se věci sklidní, já ji zase dostanu. Ale naopak mi přidáte potěšení, že to, co jsem celou tu dobu učil, jak je v Evangeliu, jak apoštole předali, já předával vám, tak vy předáváte doma dětem. I když nalejváte polívku anebo dělíte špagety, dělte to jako něco, co jste dostali od pána a co předáváte dál. Dělte to s vděčností a s radostí. Já myslím, že tímhletím stavem to naše křesťanství dostává nový rozměr a taky nové šance. Každopádně u vás se ví, že při své práci hodně využíváte internet. Vaše články si můžeme přečíst na webu na beton.info, nějakou dobu už vysíláte podcasty, tak předpokládám, že přechod na takový distanční kázání, který teďka vlastně děláte, pro vás nebyl velký problém. Jak teď vůbec v církvi ve sboru fungujete? Nebyl to pro mě problém. Fakticky je to tak, že z rozhovorů, kdy sedíme naproti sobě u stolu, tak jsou rozhovory tohoto typu, kdy si hezky povídáme. Děkuji za pozvání, protože lidé potřebují, někdy se jim doslova chvěje hlas, a tak si potřebují vylít srdce a jiní zase potřebují být alespoň nějak spolu. Takže já mám po internetu biblické hodiny, čteme spolu Bibli. Krásné je, že můžete číst chvilku vy a chvilku já. Dokonce se občas i zpíváme s některými lidmi. A pak si povídáme a pak říkáme to, co kdo vidí, a já zase sdílím to, co jsem nastudoval. Takže pro mě to není vůbec žádná změna, až na to, že se přece jenom těším, až budu moct někomu podat ruku. A tam si kladu otázku, jak lidé, co všechno se s námi změní, jak lidé budou ochotní si podávat ruce. Jsem docela rád, že máme vedle kalichů, které možná nebudeme potřebovat dva, ale bude stačit jeden, také i malé kalíšky, do kterých rozlijeme z toho kalicha, protože si nedovedu představit, že by lidé jen tak jak vždycky chodili ke kalichu. Možná budou víc namáčet, nebudou z něj pít. Prostě mnoho věcí se změní a já se těším na lidi zblízka. I na vás. Ale tohle to je výtečná šance, abychom rozvinuli něco, co třeba pro budoucnost bude mít ještě nějaký význam.
Já si vlastně říkám, že je tak trošku jako malý zázrak, že tohle všechno můžeme díky internetu. Můžeme vlastně spolu Ano. takhle mluvit, můžeme sdílet fotky, můžeme natáčet videa. Vlastně kdyby se něco podobného stalo před 20 lety, tak bychom si mohli psát vlastně jenom dopisy, možná zavolat, ale vypadalo by to úplně jinak. Myslím, že by tam byla velká uzavřenost. Přesto se mně zdá, nebo mám občas pocit, že jsem těmi věcmi vlastně zavalen. Úplně nemám pocit, že bych měl třeba vlastně víc času na to se zastavit, zamyslet se, vnitřně se sklidnit, což je vlastně zároveň i příležitost, nebo já to tak vnímám. Ale jak vy tohle to vnímáte? Jestli možná to působení, jestli jsme se jako víc ještě nepřemekli k tomu sedět u těch počítačů, sledovat to zpravodajství a možná hltat veškerý možný rozhovory, jako třeba teď natáčíme my dva spolu. Jaký na to máte pohled? No vidíte, to je pravda. My vlastně spolu zase zahlcujeme No, virtuální no, no. prostor. A já mám syna, který pracuje v Aktuálně.cz a sledovanost těch všech webů, třeba které vede ekonomie, tak ta nastoupila někdy o stovky procent víc, nežli byla předtím. Ano, určitě je tu zahlcení. Já jsem to zahlcení vnímal už i předtím v tom informačním toku, vůbec když jsem nebyl izolován, schválně jsem se mu vystavoval, ale už odedávna učím jedné věci, kterou možná vidíte, já ji mám takhle, takže vlevo nahoře mám zapni, vypni a ještě vpravo nahoře mám mute, jako když to. A teď mám, já jsem to i dětem vykládal, že jsou další klávesnice, ve kterých si říkám, odložím, chci si to poslechnout určitě. A tohle si prozkoumám, kdo to vlastně produkuje, protože to mně připadne zajímavé, možná i nebezpečné. Jo? A další a další tlačítka, ve kterých analyzuji a rozkládám ten velký tok. To znamená, doufám, že si nás někdo vypne, jestliže ho přehltíme. A stejně tak moje podcasty to vůbec neposlouchají všichni, jenom ten, kdo to potřebuje. A můj úkol, stejně tak jako moje existence předtím byla, ne se vnucovat světu a říkat, všichni mě musíte poslouchat, ale říkat, hele, jestli mě potřebujete, já jsem tady. To jste mi vlastně trošičku teďka naběh na další otázku. Teďka je vlastně taková doba, kdy má spoustu lidí obavy, celkem oprávněné, bojí se o zdraví, bojí se o práci, mají prostě strach. Asi ta emoce, která bych řekl, že je taková nejsilnější, je strach vlastně i z neznámého, protože nevím, jak dlouho to bude trvat. Myslíte si, že teď třeba lidé budou víc hledat tu pomoc nebo nějakou naději v kostelích? Jak teď vnímáte svou roli faráře vy sám, nebo co můžete lidem nabídnout? Myslím si, že na tohle je ještě brzo. To je přesně ta věc, ve které já říkám, nejsem tu proto, abych to analyzoval, ale proto, abych lidem pomáhal. Ano, někteří lidé už přišli, protože to potřebují a u nich ten cyklus je možná rychlejší. Mám pocit, že stav, kdy budou potřebovat někoho, kdo by je poslouchal, byť i jen poslouchal, ten teprve přijde. Když doběhnou všechny ty věci, když jim dojde, je to skutečně tak, není to náhoda, není to sen, je to tak. A tady se řadím do velkého spektra všech těch posluchačů. Nemyslím si, že kostely by měly být něco ex, nemohou pomoci ve všem. My nejsme úplně odborníci v psychologii a už vůbec ne v psychiatrii. To vždycky přepínám na kolegy, které mám, ale určitě se zařadíme do řady těch, kteří budou naslouchat a budou lidem pomáhat. Ano, strach je ta nejsilnější emoce, kterou i já vnímám. To máme asi teďka nějakým způsobem všichni v nějaké formě, nebo No. určitě. Zeptám se, myslíte si, že to, co se teď děje, nějakým způsobem může změnit církve? Nechci teď říkat, jestli k dobrému nebo k horšímu, to neposuzuju. A jestli si myslíte, že to bude tak silný zážitek nebo tak silný impuls, že to něco, že to změní ty církve? A jestli je to pro vás nějaká výzva, jak už pro vás osobně nebo pro vaši církev? Tak pro mě je výzva žít a pracovat tady. Já každé ráno se budím, roztáhnu ruce, nadýchnu se a děkuju za manželku a za možnost bydlet a žít a pracovat a dělat to, co mě baví. To určitě,
Myslím si, že to je veliká výzva, že už tu můžeme být. A já jsem to vnímal, možná se na mě budete dívat, to je takový ten dědek, co říká, já to věděl, nevěděl jsem vůbec nic. Samozřejmě, to mě překvapilo. Ale už dávno jsem si říkal, že je dobře překračovat svoje meze, vystupovat ven. Říkáte-li, v čem se změní církve. Já myslím, že tahle ta doba, ve které tohle je jenom jeden z těch cyklů, bych řekl, jeden z těch dokumentárních pořadů o naší duši, COVID-19, tak kdy, v té době, kdy se nám takhle promítají do dějin všechny ty obrazy, vy řeknete katastrofické, já říkám objevné, nebo lidé mohou říct jako zjevení apokalyptické, a já řeknu objevné, já si myslím, že všechny tyhle ty příběhy nás prostě mění. Takže pro mě to je jenom jedna věc v řadě dalších. Ano, církve to mění. Poprvé jsou daleko více online. Mě úplně těší ta záplava, ve které je možné si vybrat, ve které moji kolegové vtipně, kvalitně, úžasně a obdivně hledí na svoje kolegy, jak dokážou produkovat najednou na internetu. To mě hodně těší. Na druhou stranu si myslím, že některé církve prožijí otřes, protože oni s tímhletím vůbec nepočítali. A hlavně církve, co systémy naše, tak se půjdu živit, budu dělat někde vrátného. Já jsem se na minulém místě taky musel živit. Rok 2008, kdy se všechno sesypalo, tak jsem prožil v grantování a ve vyrábění inzertních časopisů a co všechno jsme dělali tehdy na Zápraží. Takže jsem si zažil, jak se to všechno sesypalo. Ano, budeme se třeba muset živit, ano, budeme muset zredukovat svoje rozpočty, ano, bude muset být leccos jinak a zjistíme, že možná některé kostely nepotřebujeme pro to, abychom byli křesťané. A to mně připadne, že je ohromnou výzvou a já se na to docela těším. Určitě nás to hodně změní. Myslím si, a možná to není jenom můj názor, že od církví se tak nějak automaticky očekává, že tu pomoc nabízejí nebo poskytují. Je ale něco, čím by naopak lidé mohli pomoct vám? To je zajímavá otázka, protože já tímhletím směrem vůbec nepřemýšlím. Právě. Pamatuji, že jsem měl kolegy, kteří, a nejenom kolegy, ale v takovém tom politickém světě, byli lidé, kteří přišli na meeting a podali ruku a řekli, co pro nás uděláte. A mně se to tak strašně půjčilo. Já nepotřebuji, aby pro mě v tuhle chvíli někdo dělal. Já si připadám tak velmi zabezpečen, že naopak intenzivně přemýšlíme, co by bylo třeba dělat, jestli bude třeba, abych šel dělat sanitáře, půjdu dělat sanitáře a kázat nepřestanu. To znamená, jestli něco od lidí potřebujeme, fakt nevím. Dobře. Skutečně určitě nepotřebujeme. Já se v těch rozhovorech právě každýho ptám, tak jsem si říkal, tak to bude zajímavý vlastně zeptat se někoho z církve, jestli nepotřebuje pomoc, protože může tam buďte ta potřeba. Buďte s námi v kontaktu, to je asi všechno, co v tuhle tu chvíli potřebujeme opravdu životně. Dobře. Mnoho podniků teď bude řešit existenční problémy. Asi nejvíc se mluví o tom, že je vlastně zasažený cestovní ruch. Týká se to nás i na Zámeckém návrší. Velmi tvrdě to na nás dopadlo. Nemáte nějaký nápad, jak bychom si v Litomyšli mohli pomoci? Teď myslím vyloženě na nás, na naše město. Co bychom měli dělat, abychom to nakonec dobře zvládli? Nějaký plán? Uvědomuji si, jak to padá na lidi, zvláště v tomto odvětví, na umělce, na všechny ty, kteří produkovali vlastně velmi odvážně, bez nějakých pracovních poměrů, ale i ti, kteří z pracovních poměrů budou, žel, třeba muset odejít, protože na ně nebude výplata. Myslím si, že to první, co bychom měli udělat, je snížit laťku. My jsme si opravdu velice užívali. Poslední léta jsme si velice užívali a měli jsme představu, že to tak musí být vždycky a téměř vidím i na některých rozhovorech, jak to Pánu Bohu předkládá, jako jak si to může dovolit. Co to má být? Jako, jo.
Tak budeme muset asi snížit laťku, budeme muset dělat to, co bychom v životě nedělali. Mm-hmm. A já jsem kdysi tvrdíval, že se nikdy nenaučím podvojné účetnictví a byla doba, kdy jsem se ho musel naučit. Mm-hmm. Byla doba, kdy jsem říkal, už v životě nebudu dělat administraci grantových žádostí a grantových projektů potom v realizaci a asi se budu muset některých věcí zase zúčastnit, některé věci manažovat zcela světsky, abychom mohli přežít. A myslím si, že to pro nás taková ta připravenost ke změně je velkou výzvou. Ano, bude to pro nás něco nového. Doufejme, že do Litomyšle začnou jezdit domácí, když nebudou moc k moři a že nám alespoň něco nějakým způsobem nahradí. Když budu moct, já už jsem to poslední dobou dělal, rozhovor ne v kostelíčku, může mít někam na kafe, prostě jít do kavárny, jít si někam dát s tím člověkem oběd, stejně bych to zaplatil, kdybych to dělal doma. Odepřít ty lidi, kterým bude těžko, celá faktickou pomocí, že jim pomůžeme udělat tržbu. Jak to dopadne na velké akce, které jsme jeli v Litomyšli, to teda opravdu nevím. To je velká výzva. Tak některé už se museli zrušit, ale uvidíme, jak to bude dál. Je docela hezky, že jste začal vlastně mluvit o tom, co jste v životě musel třeba ještě dělat. Vás vlastně lidi znají jako pana faráře z toho betonového kostela u té velké silnice. Ale pokud se nepletu, tak to vaše profese vlastně vždycky nebyla. Tak mě by zajímalo, jestli byste nám řekl, co jste vlastně všechno stihli v životě dělat a jak jste se vlastně dostal ke službě v církvi. Kolik máme času? Už jsme skoro na konci. Nemusí to být dlouhý. Já jsem vyrostl v farářské rodině, ale tatínek ztratil státní souhlas, jak se tehdy za komunistů říkalo, a ze krásné fary v Husinci v jižních Čechách jsme se stěhovali do západních Čech, kde se lidé v obchodě zdravili Scott Griesgott. Já nevěděl, co to je ten Scott, ale pak mi došlo, že na něho vězí, ale že to je pozdrav starých Němců. A to mě změnilo už v dětství život natolik, že když jsem přišel do Prahy a studoval jsem propagační výtvarnictví, užitou fotografii na grafické škole, tak to pro mě byla výzva. Věděl jsem, že to má více rozměrů. A tehdy jsem si řekl, že fotografein není jenom psát světlem na citlivou vrstvu, tehdy ještě ne čip, dneska už jsou to čipy po většině, ale že to je taky psáti světlem, že to je evangelium. A já jsem nikdy neplánoval být farářem. Vůbec nikdy. Ale tam na té střední škole, při hodinách fotografické technologie, mi prostě došlo, že já mám ještě jiný úkol. A nikdy jsem se nechtěl vzdát svého řemesla. To jsem nechtěl položit a byl jsem za něj vždycky vděčný a budu. Ale zároveň jsem věděl, že musím dělat něco jiného. Jenže doba byla taková, že i lidé v církvi, dokonce představitelé církve, spolupracovali s STB a ti se postavili proti a řekli, že mi nedají doporučení, abych řádně studoval, tak jsem šel na vojnu a tak dále. Končil jsem, na rok jsem dělal svoje řemeslo jenom. A pak jsem končil v chemičce a přitom jsem studoval. Pak jsem byl na dvoře u popelářů v technických službách. Přitom jsem se připravoval a pak jsem teprve v roce 88 nastoupil do státní duchovenské služby tehdy, protože mě byli ochotni dát státní souhlas a od té doby jsem ve farářské funkci ve čtyřech, toto je čtvrté místo a jak říkám, šel jsem cestou velmi netradičních míst, potom tradičních míst, to byl Náchod, a opět naprosto jaksi polních podmínek, to byly Říčany, kde jsem se musel živit, respektive musel jsem začít něco dělat, abychom se měli kde scházet. A když pak církev rostla, tak jsem ty věci jako časopis a jako místní akční skupinu, kterou jsem tam zakládal, tak jsem odložil druhým, předal jsem to druhým a věnoval jsem se jenom duchovenským věcem. Zas bylo to lepší, jak teď říkám, že jsme si roky žili. No a od roku 2014 jsem tady a tak strašně si to užívám. No a teď to bude tam zvěda. Já mám asi už poslední otázku. Já se každýho potom na konci ptám, co bych chtěl zkázat ostatním, jestli má nějaké sdělení,
nějakou message, kterou bych chtěl poslat do světa. Jednu věc já říkávám poslední dobou všem, kteří se mnou mluví, aby nestratili naději. Byť by se dostavili osobní konce, nikdy nevíme, kdy nás ten virus přejde a třeba zakopne zrovna u našich dveří, nebo ať přijdou i jiné věci, ať nestrácí naději. Ať se nevzdávají, protože tohle to není konec. I když čtou lidé to zjevení, kterého jsme začali, tu apokalypsu, to není popis konců, to je popis začátku. Tak ať nestratí naději a já jim budu naslouchat, budu spolu s nimi hovořit, budu s nimi hledat, budu s nimi křičet, plakat, protože k tomu všemu, co je v budoucnosti, přece jenom musíme přijít. Tak přeju vám všem, sobě samotnému, aby se mi nikdy nestratila naděje. Říkal ten můj předchůdce apoštol víra, naděje a láska, ta naděje v prostředku, tak máte víra, naděje a láska. Tak moc děkuju. Děkuju za rozhovor. Já děkuju za rozhovor. Zavolejte zás, můžeme být spolu z nějakého... Tak snad to bude... Jo, teď jste mi vypadl, ale doufám, že to příště bude naživo. Tak moc děkuju a naschledanou. Naschledanou.